Ahoj, vítejte u 33. epizody Taken of Liechtenstein. Jsme vlastně v závěru sezóny. Myslel jsem si, že to finále poháru přijde až později. Měl jsem to tak zafixovaný z těch sezón, kdy jsme ještě nebyli ve druhé lize. Tak jsem měl zafixovaný, že finále poháru je poslední zápas sezóny. Ale vlastně už loni tomu tak nebylo. A možná, že už loni jsem se nad tím podivoval. No ve finále poháru nás čeká ještě Mauren. Takže to je jednodušší varianta. Zvládli vyřadit Vaduz. Jestli se nepletu. Jo, na penalty vyřadili Vaduz. My jsme vyřadili Šán. Takže udělám trošku risk. Vzhledem k tomu, že v lize jsme pořád v bojích o postup. Už neremizujeme, už buď vyhráváme nebo prohráváme. Jsme pořád v bojích o postup. Ztrácíme dva body na Chiasso, na Neuchâtel, juniorka Basile odpadla. Takže v podstatě Arau asi skončí první. A o druhé místo to bude mezi Chiassem, Neuchâtelem a náma. Takže ta liga má prostě v tuhle chvíli prioritu. A já doufám, že i ta jakoby, náhradní sestava, řekněme, zvládne ten v to finále poháru uhrát. Mrkneme se na to, jak vypadaly zápasy. Schaffhausen doma 2-1. Otočili jsme průběh zápasu gólama Kerhana Demira a Bižena Dalvanda. Pak jsme prohráli na Lugánu 3-1, kde to bylo okořeněné dvouma červenýma kartama Dominik Broich a Lukas Hasler. Broich vlastně byl vyloučený ve 30. A ještě s penaltou, to byl faul, kdy jsme dostali double trest, červená i penalta, přitom to tak dramatický to nebylo. No a poslal jsem tam Lukase Haslera místo něj, který následně taky dostal červenou, takže nádhera. Tohle byl hodně krutý zápas. Šán v poháru, kde hrála obměněná sestava, dost podobná tý, která bude hrát dneska, to finále. Vyhráli jsme 3-0 gólama Leona Abšlaga, Frana Martinéze a Veľká Vukasinoviče. Následně derbíčko s Vaduzem 4-0, který jsme neskutečně ovládli, naprosto jsme smazali Vadu z povrchu zemského. Fabian Amos, Noah Frick, prosím, pěkně dva góly. Konečně, trvalo to a zejména ten první byl teda výstavní. A Noah Frick se stal, nečekal bych to už, ale stal se jedním ze základních stavebních kamenů, základní sestavy v poslední době. No a Frick, tohle je první gól v dresu Balcers, na tohle jsme se museli počkat skoro 2 roky, ale chytil se konečně. A pak Chiasso, bohužel prohra s naším přímým konkurentem, to je nepříjemný. 1-0, bohužel ani v závěru jsme, sice jsme tlačili, ale nedotlačili. A juniorka Basilea naposled doma, 3-1, klidný vítězství, góly Krasníky a Liži Amos. No, dneska teda finále poháru, pak následně i Verdon mimo kameru. A pak uvidíme, jak to bude ta situace vypadat, jestli dáme ty poslední dvě kola, nebo jenom poslední jedno kolo. To ještě si vyhodnotím sám. Ale každopádně teď finále poháru s Ešen Maurenem, který má dost vybrakovaný kádr. Jsou pátý ve čtvrtý lize. Lepí to hráčema bez smlouvy. Mají tam na hostování Maria Morona, který navíc nemůže hrát. Myslel jsem, že ještě někdo. Leonard Ukáš, ten u nás byl loni, ale myslel jsem, že tam mají víc od hráčů od nás na hostování. Mají taky Babu Suarého, o kterého se snažím, aby jsme ho přivedli, ale ještě Mauren moc nemá zájem ho prodat v tuhle chvíli. Tak jdu na to. Možná tady udělám ještě jednu změnu. Rudány sem. A tady Janes Bise. A možná do útoku, že bych poslal. Poslal mi tam Vukasinoviče, spíš než Schillera. Schiller může jít na střídačku. Tak, Janesko, máš prostor ve finále poháru. Takže obrance Ospelt, obrana Abšlak, Gžura, Gepard, Hefty, Sako, Husser, Rudány, střed, Janes Bise, Fran Martinez na křídlech,
a v útoku spíš na napadací útočníka Velkou Kasinovič, který dal gol v semifinále, tak snad si to zopakuje i ve finále. Vím, že jde docela o dost, že jde o předkolo Conference League, nicméně já doufám, že i tahle sestava by měla čtvrtoligový Eschen Maurem porazit. Durán. Dobře, Husser. Lukasinovič, pojď. Ne. Nestihne zakončit. Martinez, Rudány, Husser, Janes Bise. Zase tradičně všechno zblokovaný. Možná pro některý týhle hráče je to Derniera v dresu a Balcers. Takový Robin Husser třeba, končí mu smlouva. A já úplně nejsem přesvědčený o tom, že ho tady dál chci. Ou, oh, dobře. Propadnutý balon. Kacis, Felipe Dorta. Rudány, Abšlak. Bise. Abšlak, Bise. Abšlak. Jenom zase dlouhýho odkopu, zbytečně. Veriano Vogrik, ten se u nás taky mihnul. Dirán. Romano. Dobře, zblokovaný centra, jdem na druhou stranu. Martinez, Rudány. Donat Rudány, pod sebe na Martinéze. Fran Martinez. OK, tak ta střela ve finále nadělala brankářovi větší problémy, než bych byl čekal. Už jsem mu chtěl nadávat, proč vůbec střílí. Ale nakonec to byla nebezpečná situace. Další propadnutý centr. Je fakt, že tahle stoperská dvojice spolu hraje asi poprvé v životě. Gepert s Gžurou. No tak Eschen Mauren rozhodně není neškodnej. ,64 XG pro Eschen Mauren. 0,29 pro nás. Takže budeme si muset trošku hrábnout. Zkusíme být aktivnější. Okay. Hezký fotbal, hezký. Že by ještě do šatny, že bychom jim ho tam foukli. Martinez. Tak ho tam fouknou oni nám. A proč ale... Proč od něj odcházíte? Nechápu, ale Gžura vybojoval balón zpátky na naše kopačky. Fran Martinez. Pojď, Frane, pojď. Nějaký zaseknutý, ne? Hrozně pomalu. Vukasinovič. Jenom asi 10 metrů vedle, jinak dobrý. Papit, jo. To je tým z čtvrtý ligy. Štvete mě. Suare. Kacis. Boreány. Kacis. Nákop, se kterým bychom si měli poradit. Zas highlight, který začíná u naší brány. Boreány. Nelíbí se mi to. Husser. Dlouhý propadnutý centr Gžura. Vrací zpátky do ohně. Tam byl Rudány, ale vlastně nebyl. Martinez zblokovaný. Martinez je v celku aktivní. Ale...
koncovka. Yes, Kolisako. Další z letošních velkých zklamání. Tak dvě největší letošní zklamání vypracovali tenhle gol. Robin Husser centroval, Kolisako hlavičkoval. A je to 1-1. A musíme je dorazit, otočit to, dorazit je. Musíme využít to momentum teďka. Husser. Sako. Martinez, Rudány. Donat Rudány, bohužel jenom do prostře brány. Kde byl připravený Štuca. Je to tam, další roh a další gol. Kletok, Žura. 2-1. Tak se zase uklidníme trošku. A trošku mi spad kámen ze srdce teď. Sice ze dvou standardek, nic hezkýho, nic vypracovaného, ale na to se nikdo ptát nebude, až budeme hrát před kolo Conference League. Nikdo nebude zajímat, jestli jsme tam dostali přes rohy nebo přes něco jiného. Fra Martinez má žlutou, no spíš Sako. Toho by to chtělo vyndat. Bude tam Gepert a Gepl na stopera. 10 minut do konce. Romano, Durán. Pro další nebezpečnou situaci. Vogrik. Mikovič. Dobře, Husser. A Pome. Amos. Amos, Vamos. Janes Bise. To by šlo do brány, tak to brankář má v klidu pohlídaný. Ale aspoň, že to bylo zakončené nějakým způsobem ta akce. Dobře, Abšlák, Fra Martinez, pojď, Frane, pojď. Pojďme to rozseknout, uklidnit všechny přítomné. Gepert. Hefty. Gepert. Abšlák. Trošku si zahráváme teď. No a z krásného protiútoku, kdy Janes by se běžel tady úplně volnej, stačilo to dát jenom křížem. Tak jsme máme tady tu patlaninu. Leon Abšlák, Fabian Amos, 3-1, hotovo, nashledanou. Eshed Mauren, vítej, UEFA Conference League. Zvládli jsme to, i když s obtížema, ale zvládli. Poslední střídání ještě. Kerhan Demir, Fra Martinez. A je to tam. Další trofej na kontě balce, snad další. A jo, většinou to vyhráváme. Kolikrát jsme vyhráli ten pohár teďka? Po třetí? Myslím, že jo. Tak, pojďme si to vychutnat. Pojďme konfety. FL1 Active Cup. Justin Ospelt si tam třese a pojďme. Aha, já jsem to přijel. Proč Ospeltovi? Ospelt byl kapitán v tomhle zápase. Proč je náš kapitán hráč na hostování? Yes! Užijeme si to. Nádhera. Teď zase přijde úplně ta stejná sekvence. Jo, brankář normálně. Jo, tady. Tak, aby bylo, aby nebylo. Windmill. Tak jo, tohle jsme zvládli a teď ještě zvládnout ligu. Tak, máme za sebou zápas s Iverdonem. Já vám to ani nechci ukazovat. 0-0 plus zranění Krasnickýho, který nám v závěru sezóny tím pádem nepomůže. Bolí to, ještě vzhledem tomu, že naši konkurenti taky ztratili. Když se na to podíváme, tak Chiasso prohlal na Arau, Neuchâtel remizoval s Vaduzem, ale my to bohužel nevyužili a remizovali 0-0 s Iverdonem, který je 7. a
Většinou je porážíme. Tak tentokrát ne. Teď nás čeká zápas s Arau, který už má jistý titul, jistý postup. Mohli by to vypustit, doufejme. Neuchâtel a Chiasso hrajou mezi sebou. A poslední kolo hrajeme doma s Grasshoppers, který se budou rvát o záchranu. Neuchâtel hraje na Iverdonu a Chiasso hraje doma se Schaffhausenem. Takže takový je momentálně scénář. A my se jdeme pokusit něco urvat na Arau. Jestli tam prohrajeme, tak jsme v háji, definitivně. A můžeme se chystat na další sezónu ve druhé lize. Dáme tam Kerhana Demira na křídlo. A napravo dáme, koho dáme napravo? Sirudány. Janes. Jak teďka málo hraje tady v té sezóně, tak úplně nechyt tu formu. Je to samozřejmě pro něj těžký, když třeba měsíc nehraje a najednou ho tam prostě pošlu, tak se nedají očekávat samozřejmě žádný zářivý výkony asi, takže mu to nemám úplně za zlý. Donat Rudány. Jo, a plus se nám Dominik Brojch se taky zranil. Jestli se nepletu, kde je ten člověk, tady Dominik Brojch, ten pro příští zápas už bude, pro ten poslední, ale pro tenhle ještě ne, takže na jeho místo nastoupí Gžura, takže nastoupíme v téhle sestavě, brance Eberle, obrana Dalván, Gžura, Filippone, Geppel, Geppel má taky příšernou formu, když na to koukám. Ale je rozehranej, Hefty je absolutně nerozehranej, takže to by bylo možná sebevražda ho tam takhle vrhnout, takže to dělat nebudem. Před zálohy Falco, Frick, Aliži, napravo Rudány, nalevo Kerhan Demir, na hrotu Amos, který měl hororový zápas proti Iverdonu, hodnocení asi 6,1 nebo něco takového. No a nezbývá nám než doufat, že Arau, že budou ještě ožralí třeba po oslavách postupu. A že nám to nevyloženě nechají, ale že nebudou klást takový odpor, jako by kladou standardně. Protože normálně jsou v podstatě pro nás skoro neporazitelný. A jdeme se pokusit o něco, no. Zní to hrozně odhodlaně. Jdeme se pokusit o něco. Ale v podstatě jedině výhra nás udrží v tom boji. Neuchâtel a Chiasso hrajou mezi sebou, to znamená, že někdo z nich si, nebo minimálně jeden z nich si ty body odnese. Nemůžeme se stát varianta, že oba prohrajou. Ačkoliv to je taková varianta, kterou jsem si přával v zápasech Sparty a Plzně, tak jsem si vždycky přál, aby oba prohráli. Nikdy mi to nevyšlo. Ale jdem se věnovat zápasu s Arau. Důvěra, tak 2 z 10, vzhledem k tomu, že jsme nebyli schopni ani porazit Iverdon doma a teď hrajeme s Arau venku, ale never say never. Fabián Amos. Jo. Budeme tady sledovat, chtěl jsem se tam zapnout, jak hraje Chiasso s Neuchâtelem. Ideální asi pro nás by byla remíza mezi nima, to by bylo jako fajn, ale to asi, no uvidíme, stát se to samozřejmě může. Dobře, Fabián, vybojuj, tak, Aliži, přesně tam jsi to měl dát, Kerhan Demir! Oh. Jako na balónu Arau nepřehrajem, takže tohle je přesně ta taktika, na kterou musíme cílit. Že se nám povedou nějaký protiútoky. Tady si dáme, nebo oni nehrajou, aha. Oni hrajou až zítra vlastně. My to předehráváme, tohle kolo. Berglas. Dobře, Gžura odvrací. Ale jsme dál pod tlakem. Marquez da Silva.
tam to uhasil Salvatore Filippone na poslední chvíli. Ale v posledních zápasech, nebo minimálně v tom posledním zápase s Arau, jsme ve 20. minutě prohrávali, myslím 3-0, takže zatím se držíme. Kerhan Demir, Fabián Amos! Yes! Tohle jsme přesně potřebovali. Gól Fabiana Amose. A jedeme dál. Felkl. No frik! Hezký. No? Proč to takhle nešlo doma si Verdunem? No a frik v závěru sezóny konečně ukazuje svůj potenciál. Trvalo to hodně dlouho, už jsem nad ním zlomil hůl tak 4x, ale teď mi tu důvěru zase vrací zpátky a posílám z dovedení 2-0 a teď veze balon do další akce. Rudány, Amos. Ne. Chtěl jsem, že musíme vyhrát tady ten souboj, ale my jsme se ho ani nezúčastnili na to, že bychom ho vyhráli. Dobře, brle. Už žádný highlight ani vidět nepotřebuju, jsem s tím takhle v pohodě. Spokojený, nebudu je stresovat nějakým usínáním na vavřínech. Ještě by je to mohlo demotivovat. Takže jsem prostě spokojený. Kerhan Demir, Aleži. Ostrý center na Rudányho. Aleži, frik, Fabián Amos. Občas ten decision making u Amose není optimální. Kerhan Demir, yes! Neskutečný. Kerhan Demir a Amos nás táhnou za výhrou v tomhle zápase. Když si vzpomenu na Kerhanovo naštvání a vzdorování, tak jsem rád, že to máme za sebou a že Kerhan Demir je právoplatným členem našeho týmu. Fabián Amos měl další gólovku na noze. No. Tady jsme se do toho přece jen dostali a nastoupili tam v takovýhle formě. Tak myslím, že tam můžeme uhrát cokoliv v podstatě. Kerhan Demir. Gepl. Frik. Nevím, jestli samozřejmě za Arau nehraje Bčko nebo něco takovýho. Ale náš výkon je zatím parádní. Dal vám. Kerhan Demir 0-4. Wow. Teď si říkám, proč Kerhan Demir poslední měsíc byl na lavičce. Když má takovouhle formu. Možná už jsme teď mohli v podstatě slavit aspoň to playoff. Kdybych ho neignoroval, ale co už. Za chvilku vystřídám Amose, protože nechci, aby se zranil pro to poslední kolo. Aleži Amos, 0-5, prosím pěkně. Doufám, že nebude naštvaný, když Demira s Amosem sundám. Ale je potřeba, aby byli ready pro ten poslední zápas, takže jdem na to. Fabián Amos, Schmalbach, Kerhan Demir, no, tak je prohodíme. Schmalbach pojede na křídlo. A Bobby Ongiono pojede útoku. Máme 20 minut do konce. Aleži, přidáme ještě nějaký gólek. Rudány. Zblokovaná střela. Dalván. Felko. Rudány.
Zase balon na našich kopačkách zpátky, Šmalbach. Bobby Onjono, Rudány. Už to překombinováváme. Bobby Onjono, zblokovaná střela. Doufám, že tohle byl ten highlight, že tady už se nic nestane. Ale vypadá to, že jo, že bude Arau rozvíjet svoji akci, ale za stavu 0-5 už nám to je asi v podstatě jedno. Marquez da Silva. Spada Ruda, výborně, brlé. Tak, Aleži, další klíčový člověk, takže ho taky stáhnem. Na defenzivního záložníka, Saka. Jakby ještě bylo nepříjemný, aby se zranil Dalván za Geperta. A Hefty za Gepla. Tak jo, tohle jsme zvládli. Uvidíme, jak bude Neuchâtel na tom s Chiasem. Kdyby to splichtili, bylo by to hodně fajn. To znamená, že na skóre jsme na tom líp než Neuchâtel. A stačilo by nám v podstatě vyhrát to poslední kolo. A byli bychom v baráži. Kdyby Neuchâtel vyhrál, bylo by to něco nepříjemnější. Nebo kdyby kdokoliv z nich vyhrál vlastně. Tak by nám nestačila jenom výhra, museli bychom spolíhat i na jejich zaváhání. Ale tohle bylo famózní. A my se proklikáme k zápasu Neuchâtel Chiasso. Pochválíme. Pošlem tam asistenta. Čím víc se blíží vydání FM22, tak tím víc mě přestávají bavit tiskový konference. Já jsem tohle fakt jako poctivej. Já tam jako fakt chodím. A v podstatě vždycky vyberu tu druhou nejpozitivnější odpověď. Je to úplně jednoduchý. To je to smutný na těch tiskovkách, že prostě můžete furt klikat prostě do jednoho místa a odpovědět tak na všechny otázky a všichni budou v pohodě. Nikoho nepohoršíte. Takže to je, bych chtěl trošku s tím něco udělat, ale nepředpokládám. Ono prostě je to těžký, no, jako. Samozřejmě nějaký ten prostor tam je, ale udělat to tak, aby prostě vás to rok bavilo na ty tiskovky chodit, to je podle mě nereálný. Tak dělej. Co tam je 16. května, tak důležitý je, že to loaduješ tak dlouho. Tak, Neuchâtel Chiasso. Pome, remíza, prosím. Remíza. 0-3 pro Chiasso. OK. Posledním kolem má Chiasso Schaffhausen teda doma. Což asi jako je pro ně hratelný, bohužel. Neuchâtel, pokud vyhrajeme, tak nás nemusí zajímat. No nic, uvidíme se u toho posledního kola. Tak máme tu den D, který rozhodne o tom, jestli se podíváme aspoň do té baráže, nebo jestli ostrouháme a zůstaneme na třetím, čtvrtém místě. Taky můžeme poslat dolů Vaduz, můžeme poslat dolů Grasshoppers Zurich, back to back relegations. Tak sestava teda vlastně stejná, akorát Janesko nás jde poslat do baráže, tak to bude prostě bez diskuze. Let's go. OK. Nikoho to nezajímá. Paráda. Druhá nejpozitivnější odpověď, jako vždy. Gžura. My budeme samozřejmě sledovat Chiasso se Schaffhausenem. A
To je pro nás klíčový zápas. Samozřejmě ještě do toho může promluvit i Neuchâtel. Ale to by musel být velký fail ze strany naší i ze strany Chiasa. Eberle. To se hrává na Gepla. Gepl na Kerhana Demira. Amos. Aliži. Janes Bise. To nebylo špatný. Janesko mohl dostat tomu, co jsme od něj chtěli. Co jsem si od něj přál. Chiasa vede. 2-0. Ne, to Chiasa to nepustí. Bohužel. Frick odvrací na přední tyči Capretti. German. Ale musíme si udržet pozitivního ducha. Tak jo. Řekl jsem to v pravou chvíli. Já jsem, že si musíme udržet pozitivního ducha a aspoň ten poslední zápas vyhrát a rozloučit se se sezónou důstojně. A okamžitě na to byla písknutá penalta samozřejmě. Kodron, Rekšaj, Kodron, Bratranec, Bíler, Strosčo, Bratranec, Strosčo, German, Bíler, Eberle chytal, nevypadáme úplně jako hladově a aktivně v tomhle zápase. Kerhan Demir, pojď. Ne. Jo, no, Grázopes hraje o záchranu, takže jsme nemohli čekat, že nám to nechají. Dobře, Kerhan. Gepl. Tady pojď a leží mu. OK, dobře, budíš. Janes. Proč střílíš pro boha? To je blázen ten kluk. Má zakončování asi 4, ale furt by střílel kluk. Zakončování 4, jeden gól tuhle sezónu. Ještě k tomu v poháru proti nějakým žebrákům. Ale střela za střelou. Či asi 3-0. Gepl. Kerhan Demir. Gepl. No a Frick. Kerhan Demir. Zase zblokovaný, jak jinak. Gepl. Penalta. Tak ne. Vemte mu to. Ach jo. Hrozně těžký už tomu v tuhle chvíli něco říkat. Prostě když vím, že je to úplně jedno, jak tenhle zápas dopadne. Amos. Janes Bise. Kerhan. Zkoušel to hlavou, ale Zakáňo byl tam, kde měl být. Bohužel. Kerhan Demir, Gepl, Demir. Už je Neuchâtel nás přeskočil. Felkl. Dalván. Kerhan Demir. 428 metrů nad. Máme nejlepší skóre z celé ligy mimochodem. Že nám to je platný. Se ani nechci střídat prostě, jak jsem demotivovaný.
Valo, Strosčo. Amos nejde si pro ten balón, ignoruje to. Garcia McNulty. Bratranec. Sherman. Janes, pojď. Pojď. On nesouluj furt. Tak, Amos. Kerhande. Jsem to udělal. Amos. Nebudem střídat, kaž jsem na to. Valo. Frick odvrací. Strosčo. Kerhan, pojď. Kerhan Demir. Oh, tohle mě tak prudí. Se ho vyteču tady u toho. Amos, hezky. 1-1, aspoň něco. Velmi útočná. Pozbudit. Či asi 4-1. Ne, Filipo, nedobře. No a Frick, a jdeme do protiútoku. Zájemně do sebe naráží naši hráči, nádhera. Frick a na druhé straně Janesko, dej to Janeskovi! Janes! Ty vole, proč to zpracováváš? Proč to nedáš z jedničky, kámo? Ještě, že v tuhle chvíli třeba Schaffhausen nevede, to bych byl úplně vytrigrovaný tady z toho, co teď Janes předved. Bratranec trefuje jenom hlavu Felkla. OK. Asi, jak jsem přeplyna velmi útočný, tak jsme pod tlakem konstantním. Nebyla chytá offside asi. Gepl. Aleži. Gepl. Amos. Za Káňou. Jenom natáhnul ruce nad sebe. Nic víc nemusel dělat. Rožen Moser. Zblokováno Geplem. Poslední 3 minuty týdla sezóny. Perlaska. Dalván odvrací Vukotič. Frick. Demir. Pojď Kerhan. Pojď. Dej to Janeskovi. Janes, střílej! Ještě highlight. Nikdo nechce balón. Frick. Gepl. No. Ali Estirk. Dobře, brle. Gžura. Dalván. Janes Bise. Dalván. Škoda. No nic, tak skončíme čtvrtý, no. Je hotovo. A my končíme na čtvrtém místě.
No nic. Proberem se pak kádrem a těma cenama. Pošlem na asistenta, na tohle nemám už nervy. A uvidíme se u těch posezónních cen klasicky. 700 tisíc liber, OK. Jo, a mimochodem, ještě jsem vám zapomněl říct, že jsme hráli dva přáteláky z reprezentací a oba jsme vyhráli. A Estonsko 1-0, Gibraltar 3-1, Amos Demir Wieser a proti Estonsku Florian Bick, takže tady je to zajímavý. A taky nám to nalosovalo skupinu celé Ligy národů, kde máme Gruzii, Island a Bělorusko, tak jako na okraj. A vrhneme se na ty ceny. Tak here we go. Tři hráči byli zvoleni do historické jedenáctky. Salvatore Filippone, Krasníky a Kerhan Demir. Můžeme se mrknout, kde jsou hobby, furt je v Bčku, nás Mikuš je ve Willisau, což asi tak nějak odpovídá jeho schopnostem zhruba. Guenfi, jo, ten je u nás Bčku a po sezóně odejde. Baj je v Dietikonu. Loris Mettler, to je všechno furt ještě naše. Vilda Pici, ten to zabalil. A i bez ambic na to, aby zkoušel nějaký zaměstnanecký role, prostě to zabalil. Do Muzety, taky volný hráč. Přehled sezóny. Tak pojďme. Vstupovali jsme do téhle sezóny s ambicema se prát o postup. Což se reálně stalo. Byli jsme nahoře, byli jsme v těch týmech, kteří si o ten postup prali. Bohužel to nevyšlo, doufejme, že to vyjde příští rok. Fabian Amos, Krasníky, Gžura, Schiller. Je tady někdo, kdo se opravdu nepoved. Jaký zasekaný, jo. Maltet, ten se nám vrátí zpátky. Ve Vilu nebude hrát skoro nic, tak to je nádhera. Husser, no budeme si probírat vlastně ty příchody až potom. Komu se dařilo? Ramadány mu se dařilo v Kienizu, Sireli mu v Šeftlandu, ale to jsou prostě marginální týmy. Takže vyhráli jsme pohár, což znamená, že se podíváme opět do předkola konferenční ligy. V lize je z toho čtvrtý místo. Těžký zkousnout v tuhle chvíli, protože jsem si věřil aspoň na tu baráž. Ale nedá se nic dělat, největší vítězství s Bčkem Šem Maurenu. Nepočítám Schaffhausen, zápas zapamatování, gol sezóny. Gezi Maleži proti Bazilii, tak se na to mrknem. Zklamání, tyjo. Ach jo. No, ok, tak takový gólů dal Aleži asi 5 v této sezóně, ale dobře. Halo, finance, tak. 563 tisíc je sponzorství, dvouhvězdičková reputace pořád. Nejprodávanější dresy Krasníky, Aleži, Noah Frick, logický reprezentant, Husser, Rudány. Zase dost bizarní volby. Krasníky OK, to byl jeden z nejlepších hráčů v této sezóně. Aleži, mladá naděje, který tak pak taky se stal klíčovou oporou, dobrý. Frick chápu, ale Husser a Rudány. Tomu moc nerozumím. Sestava sezóny Eberle, Abšlak, Brojich, Filippone, Geppl, Felkl, Sako, Kerhan Demir, Aleži, Krasníky a Amos. Hráč roku Fabian Amos, mladý hráč sezóny Fabian Amos, přestup sezóny No Afrik, kdo by to byl řek. Byl sezóny Aleži, nejlepší střelec, Amos 18, asistence Krasníky 8. Hráč zápasu Amos 4x, Amos, všechno Amos, nejlepší, to už jsme řešili. Ok, no.
To mě asi ani až tak nezajímá. Pivato v rezervě IF Juventus. No nic, v tom se hrabat teď nebudeme. Klubová vize. Vyhnout se bojům o udržení zase. Dokonce třetí předkolo si po mně chce. To stupňujete, kluci. Po sezónní přestávka. Gaser, hele, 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 to chci já. Co to tady zkoušíte? Za kolik jim to vzali? Za nějaký 10 tisíc? 28. Tak dáme 18. OK, to chci já. Tak tohle si udělám, pak sám vyřeším. Přijmem. Měl zpět na rozpočty. Tyhle sezóně to bylo nějakých 17-18 tisíc na platy, myslím. A asi 900 tisíc přestupovej. 23 tisíc liber týdně platy, milion přestupovej. OK. Tohle si vyřeším potom. Mrkneme na hráče ještě. Podle pozic Ospelt. Rád bych ho podepsal na další sezónu. Bohužel nevím, jestli si budeme schopni dohodnout, protože byl nespokojený s herním vytížením a tak dále. Takže pravděpodobně bude jedničkou nadále Eberle. Gžura se uvedl hodně dobře teď na konci sezóny. Filipone, Brojch. Jako těch odchodů tolik nebude. Možná Abšlak pojde někam na hostovačku v ideálním případě. Gepard, Hasler, to je taková dvojka. Hasler asi určitě ne. Nebo uvidíme samozřejmě za jakých podmínek a tak. Ale ani jeden z nich mě nepřesvědčil, že bych ho potřeboval, bych někoho z nich potřeboval v příští sezóně. Samozřejmě se bych se k ním choval jinak, kdyby to byli moji kmenoví hráči, ale na Haslera prachy mít nebudem a na Gebrta nevím, ale ty atributy jako už jsme dál než tohle, bohužel, pro ně. A Jankovský moc toho neodehrál, možná odejde ve finále, uvidíme. Hefty, Gepl, to bude asi dvojka i pro příští sezónu, co se týče levý obrany. Sako, trošku zklamání, ale zároveň prostě doufám, že to v něm probudíme, takže ten asi moc nikam nepůjde. Husserovi končí smlouva. A asi ho nebudu chtít ani prodloužit na základě těch výkonů jeho. No a Frick, příjemný překvápko. A určitě hráč, se kterým počítám do příští sezóny. Miftári, ten půjde pravděpodobně na hostovačku. Felkla na konci sezóny výborný, takže možná ho i koupím, když koukám, kolik za něj Young Boys chtějí. Takže s tím asi můžeme víceméně počítat do příští sezóny. Šemajli se neprosadil. A vidím to na jeho odchod. Janes, to je klasika, ten tady bude forever. Donat Rudány asi taky zůstane. Aleži bude klíčový hráč pro příští sezónu. Oscar Correa, ten chce odejít, takže asi odejde. Kerhan Demir 100% zůstane. Fran Martinez, ten k nám přestoupí, takže samozřejmě tady taky bude. Schillerovi končí smlouva. Ne, nekončí, vlastně už ji prodloužil. Jestli se nepletu. Jo, prodloužil, takže ten tady bude. Šmalbach taky, Vukasinovič asi odchod. Amos jednoznačně zůstane, Bobby Njonu taky. A z zraněných jenom Krasníky, který samozřejmě je jedna z opor, takže taky zůstane. No a my se budeme příští sezónu těšit na to, že už to snad dotáhneme pro boha a postupně přímo nebo aspoň do té baráže půjdeme. Zároveň nás čeká konferenční liga, takže to bude nabitý. Takže se mnou těšte na příští sezónu. Mrzí mě, že tuhle sezónu jsme to nedotáhli, ale to poslední kolo to už jako bylo na dlouhý lokte. Schaffhausen, že by s novou motivací porazil venku Chiasso, který měl skvělou formu na konci sezóny, to se asi nedá úplně předpokládat. Takže je to nakonec bohužel jenom čtvrtý místo, ale naděje pro příští sezónu tam snad je a my se uvidíme na jejím začátku. Mějte se hezky, čau.